Takže zdarec lidi, já vás tady vítám u prvního tutoriálu a dnešní tutoriál to bude, jak se nainstalovat mod Pána prstenů do Minecraftu 1.6.2. Takže všechny stránky, co budeme potřebovat, vám dám do popisku samozřejmě a vy si myslíte, že to bude nějaký přetahování nějakých souborů do nějaké složky a takovýhle prostě blbosti, tam ne, bude to úplně lehoučký, no my si spustíme toto internet a já tady už mám, budete na stránku Minecraft Forge, to vám dám na popisku, jdeme si tady, no na 1.6.2, já jsem si stahoval toto, dáte installer, má to přinese na stránku AdFly, což je stránka na stahování, je hodně dobrá stránka, no dáme skip add, a tady se nám to už nainstaluje, ale já to instalovat už nebudu, protože to už mám. A dáte si to třeba na plochu, já už to tady mám na ploše. No si to takhle spustíte. Dáte install klient, tady se vám to nainstaluje už. Jo, trvá to chvilinku. Spustíme si Minecraft Launcher. Tak. Tak. Tady máme Forge. A tu takhle spustíme. A teďka se nám to spustí. Tak. Chvilku se to načítá. Rychle mojank. Jo, vidíte, máme 3 módy load a 3 módy active, takže už tady máme 3 módy, což je Minecraft Coder Pack, Forge Mod Loader a Minecraft Forge. To máme tyhle 3 módy, dáme, vlastně to vypneme a jdeme teďka na stránku samotného Pána prstenů. Tady se jdeme dolů, tady jsou obrázky, to nic, to nás nemusí zajímat. A tady se jdeme sem a staneme si úplně to poslední. Teďka nás to přinese zase na stránku Mega. Chvilku se to načítá, ale úplně na chvilinku. Tak. Dáme download. Ale já to stahovat už nebudu, protože já už to mám. A teďka budeme do stažených souborů. Já to mám. Počkat, to musím najít. Aha, no tak já si to ještě nainstaluji jednou. No, stažené soubory, tak. Dáme procento app data procento. To máte, já mám Windows 8, takže já to dělám takhle, ale vy máte tady takovou ikonku start, na to kliknete, dáte spustit a napište procento app data procento. Dáme tyčka Minecraft, dáme moc tady. A tohle tam takhle jednoduše tam přesuneme a máme hotovo. Takže se můžeme podívat, jestli to funguje. Takže zapneme Minecraft. Mám Rimu, abyste se nedivili, proč takhle divně mluvím, ale mám Rimu. A doufám, že to nebude tak hrozný. Dáme play a napište mi do komentářů, jaký mám udělat další tutoriál, třeba na nějaký módy nebo na nějaký hry. No, tak se mě zeptejte, jaký bych měl udělat ještě tutoriál. Tak, počkáme. Jo, a 4 módy a vidíte Pán prstenů mod. Dáme single player, to se nevšímejte těch názvů. To jsem si tam nějak napsal prostě, dáme creative, dáme play. Tak, building terrain. Teďka se to bude načítat chvíli. No a jo, už jsme v normálním světě. A tady máme kravičky, ty si můžeme klidně zabít, ale já nebudu tak zlé. A teďka se podíváme, jestli to opravdu funguje. Ano, vidíte, druhá strana a tady už se vám přibyly těchto 8 těchto inventářů takových. Tady se může podívat na nějaký bloky, jo, vidíte, Middle Earth, jo, nějaké dekorace.
Třeba tady tohle vám ukážu, nebo tohle, já jsem to vyhodil. Tohle je úplně hustý, dívejte. Běžím, prostě to je koberec. A tady je třeba troll, který takhle stojí. Jo. A potom tady máme Middle Earth, takový pivo a takový. Tady jsou nějaký ty ingoty, spawny. Jo, vidíte. A tady tohle je na to, že to vezmeme třeba do inventáře a klikneme pravý a ona se nám tady prostě vygeneruje nebo postaví. Takže to je. Jo. Tohle je zrovna tohle je zrovna hrob. Dívejte, co se stane, tady je truhlák. Bžum. Kostlivec. No a ještě je tady toto, krumpáče, sakra, zbraně. A nakonec je tady prsteny. A já doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil. Jestli jo, tak dej like, odběr a napište ještě do komentářů, jaký mám udělat další tutoriál na nějakou hru. Takže zatím čau.